Ahoj, dneska se mrkneme na vibe a na soft vibe. Kdy vibe dělat? Vibe můžeš udělat v době, kdy už máš server nějakým způsobem v provozu dlouho, máš ho vyloženě zaplevelený lootem, nemůžeš už najít žádný barely, nemůžeš najít stany, truhly, na mapě je spoustu opuštěných bejzek, které ani třeba nevíš, kde jsou, tak v tu chvíli je dobré udělat vibe. Je taky dobrý udělat vibe v době, kdy vývojáři chtějí nasadit nový update, se kterým přichází i změny na mapě. Například v terénu, tak jako tomu bylo v updateu 1.23, kdy bylo rekonstruované letiště, anebo když na Livonii se objevil bunkr. Není to nezbytné, doporučuje se to, pokud ten vibe neuděláš, nic se nestane, server ti normálně poběží i přes update, kdy došlo ke změnám na mapě. Nejčastější mít, co jsem zaznamenal, je ten, že o vajpu rozhoduje bohemka tvůrci DZ. Je to nesmysl, pokud máš ty svůj server pronajatý, o vajpu rozhoduješ pouze ty. Bohemka rozhoduje pouze o vajpech na svých oficiálních serverech. To znamená, pokud je vajp na ofikách, není vajp u tebe na serveru. Bohemka ti to maximálně může pouze doporučit. Začneme tím, že koukneme na soft vibe. Softvibe je stejný jak pro konzole, tak pro PC. Na PC je ještě jedna možnost a na tu taky koukneme. Takže jsme v našem webovém rozhraní serveru Nitrado. Jak si server založit, jak se sem dostat, ukazují v prvním videu z této série. Zvolíme si mapu, kterou na serveru provozujeme. Já mám konkrétně Černarus+. Zde půjdeme do složky DB a v této složce budeme pracovat se souborem Economy XML. První řádek tohoto souboru, Dynamic, nám určuje, jaký loot máme na mapě, určuje nám spavn veškerého lootu na mapě. Pokud já load 1 změním na load 0, dám uložit změny a restartuju server, dojde k tomu, že veškerý loot ze souboru Types.xml, který se nám rodí na mapě, se nám na mapě rodit nebude a dojde k despavnu veškerého lootu, veškerých položek, které máme v souboru Types.xml. Co se týká souboru Types.xml, tak o něm hovořím ve videu loot, je to myslím druhé video této série. Kromě lootu nám zmiznou i veškeré bejsky, které jsou postavené. Co se týká plotu a věží, ty jsou taky obsaženy v souboru Types XML. Dojde taky k tomu, že nám zmiznou všechny barely a zmiznou nám všechny truhly a stany. Je to takový méně invazivní způsob, jak vyčistit tu mapu, než reinstalace celého serveru. Pokud bychom chtěli například pouze despavnovat všechny auta, tak cesty jsou dvě buď přes soubor Events XML, který se nachází také ve služce DB, tak zde bychom museli změnit u každého vozidla řádek aktiv z jedničky na nulu. Tím také despavnujeme všechny auta. Tady je ta cesta jednodušší, tady pouze ve vehicles zase load změníme z jedničky na nulu. Pokud bychom chtěli dát všechny herní charaktery naše, to znamená, vám se ukládá postava s lootem, který máte na sobě, ukládá se vám inventář, ukládají se vám hadry, zbraně, které máte při sobě. Pokud chcete vyčistit všechny ty postavy, všechny ty hráče, kteří u vás na serveru hrají, aby byli jako fresh, tak tomu slouží tento řádek, player init. Zde zase, když dáte nulu, uložíte změny, restartujete server, dojde k tomu, že všichni hráči dojdou o loot, o itemy, které mají na sobě a všichni budou prešáci. Ještě se vrátím k tomu prvnímu řádku. Pokud chceme vyčistit tu mapu od lootu a od basek, tak jak už jsem uvedl, dáme zde 0, uložíme změny, restartujeme server. Po restartu serveru je potřeba počkat alespoň 10 minut, aby nám ten server stáhl veškerý loot z mapy a despavnoval nám všechny ty bejsty a barily. Zhruba po těch deseti minutách se vrátíme sem, změníme load na jedna, opět uložíme změny, restartujeme server a takhle máme jakoby vyčištěnou mapu. Tímto způsobem nedojdeme o naše žádné namodované soubory, nedojdeme o soubory, které jsme si v minulosti upravovali, jako třeba events, kde jsme si navyšovali vozidla, CFG Spawnable Types, kde jsme si například dávali auta do fullu, anebo Types XML, kde máme nějaké úpravy našeho lootu na výšení, snížení, nebo tam máme přidané například úplně nové položky z nějakých modů. Tímhle pouze vyčistíme mapu, je to neinvazivní způsob, který nám nezasahuje do souborů, soubory nám zůstanou všechny takové, jaké máme. Co se týká toho Dynamic nastavení, to bych udělal například v době, kdy jsem dělal nějaké změny v lootu na mapě. Například nějaké položky už jsem nechtěl, aby se mi tam objevovaly, nějaký loot jsem snížil, nějaký loot jsem navýšil, anebo jsem tam přidal úplně nové položky. Buď z modu, anebo nějaké skryté itemy, které jsou i ve vanilce například pro Playstation a Xbox. Pokud to neuděláte, tak budete muset čekat veškeré ty lifetimey všech položek, než uplynou, než se despavnujou a začnou se vám rodit ty položky nové, ty už upravené. To může trvat klidně i 12 hodin, neli více, záleží co konkrétně jste měnili. Takhle když uděláte ten soft vibe, vyložení přes dynamic, despavnujete ten loot, znovu ho naspavnujete, je to otázka 10 minut. Pokud jste na PC, Existuje ještě jedna možnost, která udělá všechno tady to, co jsem řekl, a ta je taková, že půjdete do MP Missions, zase Daisy Offline Chernarus Plus, a zde máte složku Storage. Storage 1, tu ví, co máte konzolové servery na svém, ve svém webovém rozhraní nemáte. Pokud já zastavím server, tady tu složku Storage celou smažu a dám restart server, dojde mi k tomu, že se mi vyvajpuje úplně celá mapa od všeho, včetně charakterů, včetně postupů postav, včetně úplně všeho a nebude to mít vliv na naše soubory a hlavně to nebude mít vliv na naše mody. To znamená, že nebudete muset znovu nahrávat veškeré mody na váš server, znovu implementovávat klíče do keys a podobně, tak a teď si ukážeme, jak udělat tvrdý vibe kompletní reinstalací celého serveru, která nám vlastně způsobí to, že nám smaže naše veškeré soubory nahrané na náš server. Smaže i mody, které jsme si na server nahráli, musíme všechny mody nahrát znovu. V tomto webovém rozhraní si sjedu sem dolů a zde máme tlačítko Reinstall. Já na něj kliknu. A zde dám reinstall. Škoupnete nahoru, server se nám celý teď znovu přemaže, reinstaluje a budeme ho mít ve stavu, jako když si ho pronajmeme jako nový, bude potřeba znovu všechno nastavit. Jediný, co nebudeme muset nastavovat, jsou restarty, ty nám zůstanou ale co se týká general, tam bude potřeba všechno vyplnit znovu, název server, whitelist, heslo a tady ty věci. Před tím kompletním reinstalem, pokud si chcete uchovat nějaké soubory, zapomeňte si je zálohovat. Tak, server máme reinstalovaný, vyvajpovaný, trvá to asi 3 minutky. Teď když koukneme do general, tak vidíte, že to vypadá úplně stejně, jako když si ten server pronajmete. Zase je potřeba sem zadat název serveru, případně heslo. Tady si můžete vybrat mapu, jakou hrajete. Whitelist, banlist. Zde zase ponastavovat veškeré logy a nezapomenout si povolit soubor CFG Gameplay Son, se kterým určitě všichni děláte. Tak je potřeba znovu jít do file browseru a dohrát tam veškeré zálohy, které jste si před tím reinstalem udělali. Jestli teda jste si nějaké udělali a jestli nějaké chcete. Pokud si tam samozřejmě nic nedohrajete, budete mít klasické vanilkové nastavení, tak jak je na oficiálech. Tak, já už jsem si vyplnil, co jsem potřeboval. Mám povolené CFG Gameplay Son, mám vyplněný název serveru, mám tam heslo s tím, že zatím jsem tam nic neupravoval, nenahrával jsem tam žádné mody. Jakmile máme vyplněno, co potřebujeme, dáme pouze Save Changes, Restart, server se nám zrestartuje, načte se nám vybraná mapa, a jedeme úplně od znovu a s mapou, která je vlastně čerstvě promazaná a ten základní vanilkový loot je tam znovu naspavnovaný. Z dnešního videa je to všechno. Jedná se o poslední díl ze série Vlastní server jednoduše. Neznamená to, že nebudu točit videa o modingu Daisy a o tom, jak provozovat svůj server, ale budu dělat separátní videa jak pro adminy, kteří provozují server na PC, tak pro adminy, kteří provozují server na konzolích, to jest na Xboxu nebo na Playstationu. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte klasický na like, abyste nepřišli o další videa, tak odběr. Díky, mějte se, čus.